uplynuli, tak dovolte mi vás jménem JSP Alliance všechny přivítat na našem dalším letošním regulačním workshopu, kterému bohužel musí dojít, protože opět se nám tady za ten zhruba čtvrt rok od našeho posledního setkání na této platformě opět shromáždila řada novinek, bohužel i řada regulací, které budou dopadat na vás. Takže doufám, že pro vás tento workshop bude přínosný a že díky němu budete co nejlépe zvládat ty příchozí změny. Tak já bych poprosil, ještě vždycky řeknu Aničko, že si mi posunula slajdy. Na úvod bych vás chtěl poprosit, pokud byste nejen v průběhu workshopu, ale kdykoliv jindy měli jakoukoliv otázku nebo podnět, cokoliv, můžete se obrátit na mě e-mailem, který máte před sebou. Ano, Michale? Mám technickou, díky, že jsi mi dal slovo, že jsem tě přerušil takhle na začátku. Mám pocit, že hodně kolísá hlasitost tvýho mikrofonu, tak zkus být nějak blíž u mikrofonu, prosím. Jo, tak se nám objevuje problém, který jsem měl i minule, který jsem doufal, že se vyhnu. Tak já se pokusím být co nejvíc nahlas, co nejméně klesat hlasem. Děkuju. Doufám, že to bude v pohodě. Tak mi když tak klidně zase po chvilce řekni, jestli se to dá. A chtěl jsem ještě říct, určitě za ten rok a půl, zhruba co pro JSP pracuji, tak můžu říct, že regulátoři, jak už je to Ministerstvo průmyslu, obchodu, NÚKIB a hlavně tak se s námi jako poskytovateli služeb elektronických komunikací snaží bavit, dává nám vzpomínkování různé materiály a ptá se nás, jak to vidíme. A já, když třeba se těch různých schůzek nebo připomínkových řízení účastním, tak určitě si tam můžu psát, co chci, co mě připadá v nepořádku, ale samozřejmě nejsilnější zbraní proti nesmyslné regulaci tak je vaše vlastní zkušenost, kterou se vždycky pokouším od vás získat a zprostředkovat právě regulátorům, aby na nás v příštích měsících a letech více mysleli, co se týče právě administrativní zátěže. Tak, prosím, na dalším slajdu se projedeme témata, které probereme. Už jsem říkal, je poměrně dost. Budeme se věnovat zejména zákonu o kybernetické bezpečnosti, který v nejbližších měsících vstoupí v platnost, účinnost a bude tedy pro vás závazný. Podíváme se také na úpravy, co se týče data retentionu, kde na chvíli předám slovo panu Propáčkovi. Podíváme se také na novinky v legislativě ohledně urychlování výstavby sítí a také na další novinky, jako třeba na strategii správy spektra a nebo volbu nového člena Rady Českého telekomunikačního úřadu. Začneme hned tedy zákonem o kybernetické bezpečnosti, který bude nejdelší částí našeho workshopu, protože je to téma, které jako je nejvíce ožehavé, zároveň bude velice rozsáhlý. Když jsme tady byli, tak jsme si řekli, že ho máme v Poslanecké sněmovně a že zatím tak úplně nevíme, jaké povinnosti se nás vlastně budou týkat, protože zákon je spíše takovou kostou základní povinností, které ukládá poskytovatelům regulovaných služeb. Nicméně bez vyhlášky jsme ani donedávna nevěděli, kdo vůbec takovým poskytovatelem bude a v jakém režimu, který bude muset povinnosti splňovat. Dnes tak jsme se dostali do bodu, kdy zákon je schvalován Senátem a měl by být schvalován právě v těchto hodinách na dnešní schůzi. NÚKIB zároveň před necelým měsícem
zveřejnil návrh 6 vyhlášek a 2 nařízení zákonů, z nichž vás se týká hlavně tedy vyhláška o regulovaných službách, vyhláška o bezpečnostních opatření v režimu nižších povinností a také vyhláška o portálu úřadu a některých povinností při vykazování zdravotních údajů a bezpečnostních incidentů. Jak můžete vidět před sebou na slajdu, bohužel ještě nevíme, jaký přesný den nabyde zákon účinnosti, tedy od jakého dne bude pro vás účinný. Protože při schvalování poslanecké sněmovně tak prošla verze zákona, která říká, že zákon nabyde účinnosti prvním dnem 3. měsíce po zveřejnění ve sbírce zákonů. Což podle mě je teda vymezení dne účinnosti úplně hrozný, zakládá řadu nejasností, kdy to vlastně bude. Každopádně by to mělo být nejdříve začátkem září. V září bychom zároveň ještě pro vás uspořádali samostatný workshop na téma zákonu o kybernetické bezpečnosti, protože já tady s vámi dneska proberu spíše takovou základní povinnosti, základní paragrafy, které se vás týkají spolu s tím, co do toho zákona vnáší vyhlášky, ale to, jak implementovat ty konkrétní povinnosti, tak na to bychom se zaměřili právě v tomto dílčím workshopu v září, kam se pokoušíme pozvat přímo někoho z NOKIBu, aby nám tedy řekl, jak si to představují, jak by to podle nich mělo vypadat. A za čelem konání tohoto workshopu, tak bychom se vás s Michalem chtěli zeptat, zdali byste stáli pouze o online webinář a nebo o fyzické setkání, třeba půldenní, které jste měli, jak jsem pochopil, třeba k GDPR. Michale, chtěl bys něco k tomuto dodat? K organizaci toho ještě jednoho workshopu, že to byl? Já myslím, že bylo vše řečeno. Pokud se někomu nechce mluvit teďkom na mikrofon, na kameru nebo nemá na to názor, klidně nechce nevyjádří, ale samozřejmě můžete nám napsat a říct jakýmkoliv kanálem, který jste zvyklí s náma komunikovat, jestli byste si přáli jako nějaké fyzické setkání. Pokud ano, tak bychom ho zorganizovali pravděpodobně někde v Praze nebo někde na D1 a jako default beru online setkání. Domnívám se, že to online setkání má svůj půvab, protože nám bere nejméně času. Na druhou stranu fyzický setkání je fyzický setkání, který jako utužuje vztahy a může tam i třeba před nebo po konání samotného workshopu docházet ještě k nějakým dalším paralelním komunikacím. V tomhle má zase výhodu to fyzické setkávání. Záleží na vás, dejte mě, Tomášovi, Aničce, komukoliv, s kým jste zvyklí v Alianci komunikovat, vědět, jestli byste si přáli přijet na nějaký fyzický setkání a když se sejde, řekněme, dostatečný počet nějakých podnětů, aby jsme se potkali fyzicky, tak to tak uděláme. Ale jako default bereme online. Tak prosím, pokračuj, Tome. Já bych se pustil přímo do rozebírání zákona o kybernetické bezpečnosti, zhruba tak, aby z toho byly pochopitelné základní povinnosti a jeho struktura. Úplný začátek zákona tak je věnován výkladovým ustanovením, z nich asi nejdůležitější tak je pojem aktiva. To v různých modifikacích setkáte se. Když jste se do toho zákona podívali, tak s pojmy primární, podpůrná, technická aktiva a další ještě varianty, kdy aktivy se myslí zejména prostředky pro zpracování informací poté tedy nějakým způsobem zpracovaná data. Ale aktivy se dále myslí například i zaměstnanci, vaše fyzická infrastruktura, budova třeba, ve které sídlíte, ve které máte některé ty technické prvky chované. Záleží vždycky na té modifikaci tím přídavným jménem.
takhle to je asi takový nejdůležitější. Další ty pojmy asi nemám moc cenu rozpitvávat. Další část zákona také je věnovaná regulované službě, a to hlavně rozdělení mezi režim vyšších a nižších povinností, který je důležitý pro určení dalších povinností, které budete muset plnit podle toho zákona. Zde tedy nebylo ještě na posledním workshopu jasno, teď už ale máme k dispozici tu vyhlášku o regulovaných službách, která nám právě rozpitvává to, kdo spadne vůbec do režimu zákona o kybernetické bezpečnosti a do kterého z těch dvou režimů. Aliance a vás se týkají hlavně body 16.1, to je poskytování služeb podle zákona o elektronických komunikacích, veřejně dostupný. A bod 16.2, tedy výstavba a provozování sítě. Tato vyhláška tak nám dává definitivně jasno v tom, že bohužel všichni z vás a i Aliance samotná, tak spadneme do režimu těch nižších povinností. Zároveň bych chtěl ale uklidnit, kdy se nám tady v posledním týdnu objevila otázka, zda se Aliance i se všemi členy nebude posuzovat jako jeden celek a na základě těch dosažených parametrů nespadneme do režimu vyšších povinností. Takto by to vypadat nemělo, podle výkladu, který já zastává ho třeba i prostě, který tady s námi taky dneska je, tak do režimu vyšších povinností by měly spadat primárně střední a velké podniky, ale podle toho, jak jsem se vám dovolil kouknout třeba i do obchodního rejstříku, do rozvah některých z vás, tak minimálně v tom rozsahu obratu, tak nikdo z vás nedosahuje toho parametru středního nebo velkého podniku. Stejně tak ani z hlediska parametrů SIM karet nebo přípojek, tak bychom se neměli sčítat dohromady, protože Český telekomunikační úřad nás ve svém registru registruje jako samostatné subjekty. Čili nemělo by docházet k žádnému sčítání a měli bychom skutečně být v režimu těch nižších povinností. Další takovou povinností, která je ovšem pro všechny, jak pro nižší, tak vyšší povinnosti, tak je ohlášení a registrace té regulované služby. Co bych další slide. Když zjistíme, že poskytujeme regulovanou službu, což tady jsme si řekli, poskytuje každý z vás, tak je potřeba tu skutečnost, že poskytujete regulovanou službu, ohlásit NÚKIBu do 60 dnů přes formulář, který bude na portálu úřadu. Bohužel my máme k dispozici vyhlášku, která zřizuje ten portál, říká, že tam budou formuláře prohlášení. Bohužel nám ale neukázali vzor těch formulářů, takže bohužel formulář vám ukázat nemůžu. Každopádně přes tyto formuláře a přes portál úřadu, tak musíte hlásit i případné změny té regulované služby, čímž se myslí, pokud byste náhodou v budoucnu sklouzli z té nižší do té vyšší povinnosti. Opět na to máte 60 dnů od doby, kdy se to stane, kdy tedy překročíte ten obrat a počet zaměstnanců, stanete se tím středním podnikem. Stejně tak je ale i důležité hlásit případné zrušení poskytování regulované služby, pokud byste, dej bože, například končili s podnikáním, tak i toto je potřeba úřadu ohlásit, protože kdyby vás úřad pořád evidoval, chtěl po vás nějakou povinnost, kterou vy byste po konci podnikání samozřejmě neplnili, tak byste stále mohli dostat třeba pokutu podle tohoto zákona. Na základě tohoto ohlášení tak vám tak vlastně úřad rozhodne o vaší registraci do registru poskytovatelů regulované služby. V tom rozhodnutí vám řekne, tedy do jakého toho režimu spadáte. Další ohlašovací povinností, kterou musíte splnit po
Po registraci, po právní moci rozhodnutí o registraci do toho registru, tak musíte úřadu nahlásit své kontaktní údaje a jednak doplňující údaje, jako jsou informace o vaší vlastnické struktuře, pokud jste právnická osoba, a také údaje o technických a geografických parametrech služby, kterou poskytujete. Pokud by nastaly i v tomto nějaké změny, tak to se opět ohlašuje přes formulář na portálu do 15 dnů od té doby, kdy se ta změna stane. Jak jsem říkal, zatím neznáme přesný den, od kterého bude zákon závazný pro vás. Všechny ty lhůty, těch 60, 30, 15 dnů, jsou navázány na tento den. To znamená i v době, kdy my třeba budeme mít ten doplňující workshop, který nám zodpoví otázky, jakým způsobem implementovat ty požadované změny, tak vy ještě budete mít dostatek času na jejich zohlednění ve svých službách, takže to by snad neměl být nějaký problém v tom, že byste něco nestihli. Když už jste registrováni, máte sloučeno to ohlášení a tak dále, tak potřebujeme splňovat jistá bezpečnostní opatření, která nám ukládá jednak zákon, hlavně v paragrafech 12 a 13, kdy ten paragraf 13 nás dále odkazuje na vyhlášku o bezpečnostních opatření poskytovatele regulované služby v režimu nižších povinností, kdy tyto povinnosti, toto bezpečnostní opatření je potřeba splnit do 1 roku od doby, kdy vás úřad registruje do toho svého registru. Tady bych ještě vypíchnul jeden důležitý bod. Pokud byste si na dodání nebo jako na zabezpečení těch opatření sehnali nějakého dodavatele, tak vyhláška o těch bezpečnostních opatřeních režimějších povinností dává požadavky na povinná ustanovení smluv, které byste si uzavřeli s tím dodavatelem, takže na to pozor. Pokud se podíváme přímo na tu vyhlášku, která nám dává ty bližší povinnosti, tak ta nám říká, že bychom měli hlavně zajistit minimální kybernetickou bezpečnost, čímž se myslí zpracování jednak nějaké strategie a nějakého přehledu opatření, která jste buď přijali, která se chystáte přijmout, ale také klade požadavek na to, abyste vysvětlili, proč jste neučinili nějaké opatření, která třeba zákon nabízí. Takže je potřeba vědět, co dělám, proč a proč nejde udělat nějaké ještě další opatření a proč jsem zkrátka nemohl už nic víc udělat v tom kybernetickém zabezpečení svých služeb. Kdy tyto přehledy o těch učiněných plánovaných opatření je potřeba uchovávat alespoň po dobu 4 let. Jednou ročně je také potřeba zpracovat vyhodnocení těch přijatých opatření a v rámci stanovené bezpečnostní politiky také vymáhat a aktualizovat všechno to opatření a opět tuto aktualizovaná opatření vyhodnocovat. Vyhláška také dává povinnosti na stanovení určitých povinností vrcholného vedení, kdy vedení povinnosti, hlavně statutární orgán, jmenuje osobu pověřenou kybernetickou bezpečností a zajišťuje zdroje pro zabezpečení kybernetické bezpečnosti v rámci jednoho podniku. Tento statutár také zodpovídá za bezpečnost lidských zdrojů, to znamená, musí stanovit nějakou strategii
jak se zaměstnanci mají chovat, kdo se jak může přihlásit kam, strategii tvorby hesel, také musí zajišťovat vstupní a pravidelná průběžná každoroční školení. U těchto povinností snažili jsme se zmírnit připomínkováním právě těchto vyhlášek, kdy jsme se snažili přimět úřad, aby odstranil tyto povinnosti, hlavně pro mikropodniky, kde zkrátka pracuje jedna osoba, která ten podnik vede spolu se svými spolupracovníky, kterých je pouze několik, do 10 zaměstnanců. A něco takového by bylo zbytečný administrativní balast, který by museli řešit. Uvidíme, jak na to úřad zareaguje. Vyhodnocení připomínek ještě nemáme k dispozici. Důležitou povinností, kterou nám vyhláška dává, tak je také povinnost zaznamenávání a hlášení kybernetických událostí a incidentů. K tomu se ještě vrátím později, až budeme dál probírat další paragrafy toho zákona, kde k tomu jsou podrobnosti. A hlavní tato vyhláška klade také nároky na zabezpečení komunikačních sítí, aplikací, které používáte, a také na použití odolných kryptografických algoritmů. Tedy posuneme dále, tak jsem zmiňoval, probereme si, jak postupovat v případě kybernebezpečnostních incidentů. Když jste poskytovatelem té regulované služby, tak máte především povinnost hlásit CERTu, který provozuje NÚKIB, incidenty podle některých parametrů, postupem podle paragrafu 16 zákona, kdy pokud se vám nějaký incident stane, tak byste měli napřed zvážit jeho závažnost a pokud má významný dopad. Tímto významným dopadem tak zákon myslí, pokud je incident, útok, cokoliv způsobilé závažně narušit provozování té regulované služby, pokud by vám zkrátka vyhodil ty systémy, po několik dnů jste třeba nemohli službu poskytovat. A druhým kritériem tak je finanční ztráta nebo značná újma, která tím může být způsobena třetím osobám. Značnou újmou se v našem právním řádu myslí újma alespoň ve výši 1 milionu korun. Pokud vyhodnotíte, že ten incident má ten významný dopad a pokud nemůžete do 24 hodin vyloučit, že za tímto incidentem stojí úmyslně někdo jiný, to znamená, pokud například neurčili, že ten incident je pouze nějaká chyba ve vašem systému, tak máte právě do 24 hodin od doby, kdy se ten incident udál, tak ho nahlásit NÚKIBu opět přes formulář, přes portál. Takže provedete prvotní hlášení, v něm sdělíte hlavně své identifikační údaje a sdělíte, zda máte tedy podezření, pokud se vám nepodařilo vyvrátit, že by ten útok úmyslně způsobil někdo třetí, tak vedete, zda máte podezření právě na spáchání trestného činu a také vedete, zda máte podezření na to, že tento útok byl veden ze zahraničí. NÚKIB tak by na základě tohoto vašeho hlášení vám měl do 24 hodin poskytnout reakci na tento útok, případně vám poradit, jak buď ten pořád přetrvávající útok zvládat, nebo jak sanovat ty případné dopady. Za tímto účelem vám také může poskytnout svoji techniku, kterou má k dispozici. Zároveň s touto reakcí po tom vašem hlášení tak může podniknout současně jedno nebo více z opatření, kterým jsou buď výstraha,
kterou vydá NÚKIB po konzultaci s vámi, zveřejní na svých internetových stránkách a na vašich stránkách také. Účelem té výstrahy je hlavně informovat veřejnost o těch závažnějších událostech. Takovou výstrahou v menším měřítku také varování, které ale se vyhlašuje stejným postupem jako ta výstraha, tedy opět NÚKIB by to měl s vámi zkonzultovat a měli byste to společně vyvěsit na své webovky. NÚKIB vám také může uložit jedno z reaktivních protiopatření, což je poměrně invazivní zásah, protože vám ho může uložit ještě v průběhu pokračujícího útoku, a to v řádech klidně hodin po tom, co se nějaký ten incident odehraje, což chápu, že není úplně jednoduché, bohužel na toto je potřeba také se připravit. Dalšími nástroji, které má NÚKIB k dispozici, tak je už z starého zákona o kybernetické bezpečnosti známý stav kybernetického nebezpečí, který může úřad vyhlásit na dobu 30 dnů a prodlužovat ho podobně, jako jsme to měli s nouzovým stavem covidu. A pokud je vyhlášen některý z těch řekněme, základních nouzových stavů, které máme podle krizového zákona, což je nouzový zákon, stav ohrožení stav ohrožení státu nebo válečný stav, tak ten vyhlášený stav kybernetického nebezpečí platí po celou dobu stavu toho nouzového stavu, ohrožení státu a tak dále. Zákon samozřejmě pro své vymožení nabízí NÚKIBu různé nástroje, právě kontroly povinností, jak je plníte, tak bude provádět právě NÚKIB. Já věřím, že vzhledem k tomu, že NÚKIB má třeba méně zaměstnanců než ČTÚ, a zároveň bude tím způsobem spravovat několikanásobně více poskytovatelů regulovaných služeb, těch povinných osob. Předpokládám, že by kontroly nemusely být tak jaksi podrobné, tak časté, ale samozřejmě uvidíme s postupem času. Pokud by u vás NÚKIB shledal nějaké nedostatky, tak vám může uložit nápravná opatření. A samozřejmě pokud by vyhodnotil, že jste ty povinnosti porušil nějakým závažnějším způsobem, vám může stanovit sankce až do výši 250 milionů korun, anebo 2% celosvětového obratu. Zde opět NÚKIB využívá tu sankční politiku, kterou už znáte z GDPR a z jiných nařízení z posledních let. To bylo tak nějak, alespoň ve zkratce, zákon o kybernetické bezpečnosti. Doufám, že vám to příliš nezamotalo hlavu, že se to dalo alespoň trochu pochopit, že to trochu moudřejší. A doufám, že v detailech tak se dozvíme více právě od někoho z NÚKIBu na tom našem zářijovém workshopu. Dalším tématem, který bych s vámi rád probral, tak jsou změny v data retention, kdy na posledním workshopu jsme tady probírali změnu zákona o elektronických komunikacích, který měnil právě paragraf 97, který se data retention zabývá, a přidával paragraf 97a, který se týká schvalování plánu ukládání těch dat, které po vás poté některý z orgánů činných trestním řízení může požadovat.
Na základě této novely tak vláda v posledním roce vypracovala nařízení o stanovení výše a způsobu úhrady efektivně a účinně vynaložených nákladů, kde jsou pro nás určité změny. Co zůstává v platnosti, tak je, že byste měli dostat, že by vám měly být uhrazeny náklady na zprovoznění toho technického rozhraní, které k tomu ukládání je potřeba. Zde se ovšem zpřísňují pravidla pro prokazování. Vláda tímto chtěla dosáhnout si úspory v tom, aby ty poskytovatelé nezneužívali příliš benevolentní pravidel pro to prokazování, ale samozřejmě pokud, a já věřím, že budete schopni své náklady prokázat, tak by se pro vás tímto nic měnit nemělo. Co se ovšem mění docela podstatně, tak je příspěvek za uchovávání údajů, který se nově místo měsíčně vyplácí jednou ročně a je také významně zmenšen podle nového vzorečku, který jsme se v rámci Aliance snažili nějakým způsobem napadnout, celkově změnit ty podmínky těch úhrad. A na tom měl většinu práce pan Kropáček, kterého bych tady tímto poprosil, aby nám k tomu řekl pár svých postřehů, jako někdo, kdo se tomu věnoval opravdu intenzivně. Dobrý den, asi jenom v krátkosti teda. Vy, co máte projekt běžící a jste v tom projekčním prostředí, kdy máte na 3 roky schválenou úhradu, tak se vás ta změna netýká a projekt doběhne tak, jak byl schválen. Po 3 letech stát bude dál proplácet náklady spojené s provozem, to znamená elektriku, housing, technickou práci techniků a support. Takže se to nedotkne těch projektů, které dneska běží ani v části prvních 3 let, ani v části další pokračující, kde odpověď úředníka je, že by to mělo být až 7 let. Ale jak říkal kolega, pokud požádáte o změnu projektu, nebo požádáte o nový projekt, nebo budete chtít ten váš stávající nějak upravit, tak se na vás pak samozřejmě budou vztahovat ty nové podmínky, které vstoupí v platnost od 1.7. To je maximální výše úhrady, kterou určuje vzoreček, a ta předpokládá při výpočtu 20 000 uživatelů, že dostanete asi maximálně 400 000 korun ročně, to znamená 35 000 měsíčně. Tato si možná zaplatíte elektriku, ale už ne ten hardware a další věci. Takže doporučení v tuto chvíli je ty projekty, které máte, nechat běžet, nechat si dál proplácet náklady v smluvené výši, která funguje, a vyčkat, když se nám povede zkusit ten vzoreček, respektive ne ten zákon, ale ten vzoreček upravit, že v tom vzorečku dneska je jenom počet přípojek a není ten datový tok. A zjevně na našich sítích probíhá větší datový tok než na mobilních, takže ten vzoreček je, není správný a není určitě jako postavený na technickou úroveň, takže budeme se snažit za Alianci i za další spojený kolegy s novou vládou ten vzoreček změnit, což ale nebude hned, bude trvat nějakou chvíli, když budou volby, že pak nastoupí nová vláda, takže se dostaneme k někomu, s kým se dá hovořit a kde možná bude úspěch. Předpokládám třeba půl roku, rok práce. Honzo, děkujem. Má někdo v této souvislosti nějaký dotaz? Jakýkoliv dotaz k čemukoliv, co jsem vám tady tím odpřednášel? Tak určitě dáme ještě prostor na konci. Pokud teda nikdo nic nemá, tak k tématu data retention jste si určitě jste posledním čtvrtletí ještě zaznamenali i v médiích široce probíhanou šmírovací vyhlášku, tedy návrh změny vyhlášky, která měla rozšiřovat rozsah provozních a lokalizačních údajů, které jste v rámci toho data retentionu měli zachycovat a která umožňovala i
sledovat, které stránky váš klient navštěvuje. A to samozřejmě ještě ke všemu navíc pořád za těch zmenšených nákladů, o kterých tady mluvil pan Kopáček. Tato změna naštěstí po nejenom mediálním, ale i zásahu i veřejnosti, nejen odborné, vzala za své. A doufáme, že se k ní tedy další vláda do další už nevrátí, ale budeme to samozřejmě sledovat a napadat, pokud by někdo takový nápad ještě měl. Jako další bod pro dnešního programu tak se podíváme na novinky v legislativě, která se týká urychlování výstavby sítí, kdy máme za sebou především probírání návrhu adaptačního zákona v nařízení Gigabit Infrastructure Act, který by měl přinést tedy urychlení, usnadnění výstavby a zejména usnadnění koordinace výstavby s ostatní infrastrukturou. Naposledy jsme se tady říkali, že se pro vás snažíme, se účastníme pracovní skupiny, která vymýšlela znění toho adaptačního zákona, tak se tam pro vás pokusíme zajistit jednak to, aby co nejširší rozptyl staveb byl evidován v těch informačních systémech a vy jste se o něm tak mohli co nejdříve dozvědět a plánovat výstavbu nějakého prvku infrastruktury a také, aby zde byla povinnost tyto informačních systémech evidovaných staveb koordinovat. Já mám velkou radost v tom, že se nám oba tyto body, doufám, že i s naším přispěním, podařilo do návrhu toho zákona dostat. Mám také radost, že návrh toho zákona už prošel mezirezortním připomínkovým řízením, kdy jediný z veřejných subjektů, kdo nám proti tomu protestoval, tak bylo Sdružení místních samospráv, které právě napadalo to, že by se měli nějakým způsobem podílet a koordinovat výstavbu těch drobných staveb. Na tuto kritiku návrhu jsme ale také reagovali v připomínkách zákonu a doufám, že k nim Ministerstvo průmyslu a obchodu, případně další orgány v rámci legislativního procesu přihlédnou a že to, jak se nám podařilo ten návrh v současnosti potlačit, takže to tak i vydrží. Zákon nyní samozřejmě zamíří přes legislativní radu vlády na vládu, odsud pak do poslanecké sněmovny, kde už ho bude 100% schvalovat až příští vláda. Ohledně výstavby sítí, tak byl také schválen akční plán 3.0 provedení některých opatření pro podporu výstavby sítí elektronických komunikací, kdy tento akční plán si dával za cíl většinu z těch svých opatření realizovat ještě před koncem volebního období a naštěstí skutečně většina těch opatření, jako je sjednocení pravidel pro služebnosti, jak pro stát, tak pro místní samosprávy, jako je edukace místních samospráv při výstavbě infrastruktury, jako je právě i rozpracování návrhu toho adaptačního zákona GIA, tak většina těchto opatření už v současnosti buď hotová nebo běží. A součástí je samozřejmě vyhodnocení dopadů těch opatření, které doufám, že bude pozitivní, že skutečně nám pomůže urychlit stavbu sítí.
dalších novinek, tak v posledním čtvrtletí byla i s vládou schválena strategie správy spektra, kde kromě méně příjemných věcí, jako by měla být revize systému poplatků za využívání pásem, tak tam byla tak ve zprávě jsou zmíněna také pásma 26 a 60 GHz, jejich zařazení do zprávy prosazovali a kdy budeme snažit i v rámci pracovní skupiny Spektrum na ČTU dále prosazovat větší otevření, větší liberalizaci podmínek pro podnikání v těchto pásmech. Jsou to pásma pro podnikání v všem oboru velice zajímavá. A asi nakonec tak ČTU tak má nového radního, pana Vlastima Turzu, který působil doposud dlouhá léta v čele právního oddělení České obchodní inspekce. Čili můžeme očekávat, že se zaměří právě na spotřebitelskou agendu, což sebou bude zřejmě nést to, že se zaměří hlavně na kontroly podnikatelů, což doufám, že nezpůsobí nějaký větší dosah, ať už kontrol nebo nějakých požadavků vůči vám v průběhu těchto kontrol. Tak to byly za mě takové body, které jsem s vámi já dneska chtěl probrat, které jsem vám chtěl přednášet, které jsou nejaktuálnější za poslední čtvrt rok, zhruba čtvrt až půl roku od začátku roku. A nyní bych se vás chtěl zeptat, zda máte vy nějaký podnět, otázku, zhodnocení třeba mé práce pro Alianci, cokoliv zkrátka, co máte na srdci, tak vám dávám prostor. Já s dovolením jednu otázku položím, nebo respektive možná dám nějaký prostor pro diskuzi. Já vám tady přečtu jeden vtipný facebookový post, který se týká NIS 2 od našeho bývalého kolegy. Po přečtení návrhu všech vyhlášek k novému zákonu o kybernetické bezpečnosti nelze než konstatovat, že NÚKIB i tahle vláda si myslí, že poskytování telekomunikačních služeb není nic pro živnostníky, mikro a malý podniky. Prostě už nás neser, píp, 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 a jděte do hajs, píp, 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 pardon, do fabriky. No, samozřejmě, že to je v nadsázkou i lehce vulgární, nicméně zajímá mě, Tome, a možná ještě tvýho zkušenějšího v tomhle smyslu kolegu Rosťu, zajímá mě váš názor, tebe a Rosti, případně kohokoliv z vás, jak moc si myslíte, že bude ten náš biznis komplikovat ty povinnosti, které vyplývají z toho, o čem jsme se jako bavili. No a samozřejmě, jako jestli máte už i nějaký názor, jak to prostě minimalizovat na to, aby ta administrativní zátěž nás, kteří podnikáme v této oblasti, se prostě minimalizovala. Možná nejdřív ty, Tome, a jestli mě Rosťa slyší, tak jestli by se trošičku nezapojil do nějaký debaty a neřekl nějaký názor na to. Tome? Tak takhle asi bych chtěl říct, že kolem NIS 2, zákona o kybernetické bezpečnosti, tak jsme toho v posledním roce, zvlášť od médií, odborné veřejnosti a spousty lidí, co se tím třeba mě primárně zajímali, slyšeli spoustu věcí, spoustu hororových scénářů, jako prostě kontrola dodavatelského řetězce a dalších věcí. Jasně, pokuta začíná od 175 milionů nebo 1,4% obratu a tak dále. Zároveň ale
většina těchto povinností v tom zákoně jako skutečně je, ale ne pro nás jako mikro a malou podniky. Pro nás je skutečně základ to mít dobře stanovenou tu strategii, což věřím, že prostě kybernetická bezpečnost pro vaše podnikání, pro stabilitu vašich služeb je prostě zásadní věc, takže si ji stejně hlídáte, ať už nějaká dvojka existuje nebo ne. To je zkrátka mít akorát nějaké to vaše postupy hozené na papír pro nuky, mít zmáknutý hlášení těch incidentů a myslím si, jako nejsou to nějaké povinnosti, samozřejmě je to zátěž, jsou to další papíry, nicméně není to nic, co by svým obsahem překračovalo povinnosti, které máte doteď. Třeba zahlášení s každoročním dvakrát do roka se mi pomůžeš vždycky dvakrát do roka podáváte na ČTU. Přesně, no. Hele, Filip, počkej, Tome, promiň. Filip se hlásí, pojďme dát prostor Filipovi, ahoj. Zdravím, ahoj. Já to mám jenom jako krátký post, možná inspirativní. My teda na tom nějakým způsobem pracujeme, protože cybersecurity děláme docela hodně jako služby. Jsme k tomu přistoupili z hlediska compliance tak, že jako zpracováváme v kontextu S2 celkem detailně provoz náš interní back-officeový provoz, to znamená naše vnitřní IT a tak dále. Nicméně v kontextu síťové bezpečnosti a provozování naší infrastruktury, tam si myslím, že ta situace se teprve bude muset jako vyjasnit, protože jestli máme dobré zprávy, tak NÚKIB jako asi na tohle úplně není připraven. Ta compliance je velmi obecná a v okamžiku, kdy se budeme bavit o jako detailních síťových jako incidentech, které se dějou, tak na to už máme jako jiný nástroje. Na to máme CERT týmy, které mezi sebou komunikují v takové granularitě, kterou jako ta S2 jako vůbec neřeší. Takže my jsme k tomu jako přistoupili tak, že zpracujeme celkem relevantním způsobem náš provoz jako podniku jako takového z hlediska back-officeu a celé organizace a jako procesního řízení. Ono to zní jako dramaticky, ale není to takový drama, jo? Už je kde dopisovat a je to o pár směrnicích a není to tak šílený. Pro někoho, kdo má ISO 27001, tak je to jako dokonce skoro jako piece of cake, tak je to otázka třeba na 2 dny. A co se týče síťařiny, kterou to trošku zavání, tak si myslím, že tam teprve čas ukáže a ani vlastně NÚKIB na to jako zatím nemá nějaký zásadní relevantní jako výstupy. To je můj názor, jako inspirativní. Děkujeme Filipe. No, jestli můžu, Michale, teda jako taky zareagovat na to. No jasně, Rostěl, vyzýval jsem. Já bych podepsal to, co říká Filip, i to, co říkal Tomáš. Ono to nebude tak horký, já jako nechci se dotknout nikoho, ale prostě spousta lidí straší, co všechno to bude znamenat, jako nebude. Jo. Po té technické stránce si myslím, že většina lidí je na to připravená. To, co bude potřeba udělat, je ten paperwork, udělat k tomu nějakou dokumentaci. Což samozřejmě bude mít, ty se ptal, jako, jestli bude růst byrokratická zátěž, ano, bude, nejen ze strany NÚKIBu, nejen ze strany ČTU, je to prostě dlouhodobý trend, bude. A jako pokud si na to, jako Filip má velkou firmu, tak si na to vyhradí člověka. Jo? Ostatní, co mají malý firmy, tak prostě budete se od toho člověka, budete ho muset najít a budete se od něj muset podělit. Což tak jako dlouhodobě říkám, je role aliance, jako proto tam ahoj, tady Vašek Starty. S tím pomoct. Jo, nebude to tak strašný, ale nebude se to dát vygenerovat jako v chatu GPT. No, to je jasné. Jo. Má k té diskuzi ještě někdo něco? Filipe, prosím. Já jenom jako krátká poznámka, Rosto, taky tě zdravím. To neznamená, že jako máme úplně vyřešeno, ale ten prostor si myslím, že do budoucna bude vlastně možná v nějakém jako sdílení a to by možná, to je jenom takový jako námět do pléna,
a mohla by to být jako zajímavá role aliance, kterou bychom určitě rádi využili a klidně do ní přispějeme, protože nějaký jako ten compliance report, něco bude potřeba určitě zpracovat, jo, v tomhle tom, a bude to o nějaký byrokratický zátěž a myslím si, že si ji dokážeme jako zjednodušit v okamžiku, kdy, jako myslím, že velkou část té práce dokážeme nasdílet napříč, aspoň v roli nějaké inspirace, když to řeknu zjednodušeně. A kdyby proto vzniknul nějaký prostor, já bych to velmi kvitoval a i bychom do toho, myslím, rádi aktivně jako přispěli. Jasně, díky. Já na jednu stranu jako slyším, hele, to je vlastně druhá GDPR, jo? To je prostě, to jsou prostě směrnice, tady si vezmeš nějaký příklad, upravíš si ho, jo, prostě a nikdo nebude jako moc prudit. Což jako řekněme podporuje svými statementy Rostě a podobně. Pak máme ty strašidla, jo, kteří říkají, ty brďo, jako zavři to, prodej to, to můžou dělat prostě jenom ti velcí, jo. Takže samozřejmě my jsme i to GDPR jako nakonec jako dopadlo víceméně tak, že většina prostě těch ISPků to má jako neúplně živou směrnici, prostě to má tak jako pro formu, hned ti prostě dám slovo, a vlastně to funguje jako dobře, nejsem si vědom, že by na trhu masivně byli ISPci, řekněme, konfrontovaní s nějakými stížnosti, které s GDPR jako souvisí. Tohle se podle všeho zdá jako poněkud větší jako strašák. Ale každopádně, Rostě, prosím tě o diskuzní příspěvek. Ale není to druhý GDPR, jo? Je to složitější. Ale nikdo si nemusí kvůli tomu dělat ISO 27000. Jo? Na druhou stranu je dobrý, aby spoustu těch procesů, spoustu těch věcí ohledně bezpečnosti má někdo v hlavě. Ne vždycky je to sepsané, co se má dělat. Jo? Tak je to příležitost k tomu udělat si to mentální cvičení nebo prostě sednout si na odpoledne a sepsat si, co dělám, kdo to dělá, jaký jsou pravidla, kam se co eskaluje, komu se co hlásí, jak se to vyhodnocuje, jo? Protože jako to je ten základ toho, co je potřeba mít. Jo? Pak je tam samozřejmě ten oprus té registrace, hlášení a podobně, ale není na škodu využít té příležitosti a udělat si takový nějaký vlastní audit, nebo já to nechci nazývat auditem, prostě sepsat si, co v té firmě mám, co s tím dělám, jak to mám zabezpečený, jaký mám pravidla. Jo? To rozhodně nikomu neuškodí a dá mu to základ pro to, aby s novým zákonem mohl dobře fungovat. Jasně. Láďo, ty máš k tomu taky něco? Zdravím všechny, s klukama souhlasím ve všem, co tady bylo řečeno. Jediný, co mě bude hodně zajímat, ty papíry, OK, uděláme, stejně opravdu na to máme všichni, jako prostě víme, kdo to má udělat, to musíme hodit do papíru. K tomu i sloužil, teď nedávno jsme řešili ten papír šílený, co měl být ten plán krizového řízení, ve kterém už je i částečně tohle napsaný v rámci jako kybernetických útoků, takže se to musí jakoby rozšířit. Ale je tam ještě, že musí být ta pověřená osoba, ale tam bude muset mít nějaké vzdělání. A jako jestli už se specifikovalo, jaký vzdělání jakoby v rámci té kybernetické bezpečnosti budeme muset mít, protože jakoby statutár u nás jakoby bude muset někoho pověřit a ten má něco umět. A co jsme se bavili naposledy, pane Kořínek, tak jsme jako na to téma narazili, tak jestli už je jasný, co jako, jestli budeme muset mít školení, buchví od koho, nebo jestli budeme muset mít vysokoškolský titul, IT zaměření, nebo co tenhle pověřená osoba jako bude muset prokazovat svoji kvalifikaci. Tak. Když to vezmu čistě podle toho zákona nebo té vyhlášky, tak to tam bohužel nijak specifikované není. Obecně spousta těch opatření, vlastně většina, je hodně obecná. Je to asi hodně, bude to hodně na praxi, si myslím, jak se to bude implementovat. Třeba mě prostě opraví, já se z toho
místě vyhlášek ani zákona nevyčetl, kdo by to měl být. Každopádně i při přijímání toho zákona, diskuzi kolem něj, tak to byl jedna z hlavních výtek na NÚKIB. Vy nám tady určujete nějaké povinnosti, ale jak hodláte zajistit, vyřešit nedostatek odborníků na trhu v oblasti kybernetické bezpečnosti. A i v těchto debatách tak povětšinou zůstala ze strany NÚKIBu tato otázka nezodpovězená. Tomáš má pravdu, tohle to žádná vyhláška neřeší. Když se NÚKIBu zeptám, tak on mi říká, že by měla stačit, nebo že oni chtějí, aby to byl člověk, který má praxi kyberbezpečnosti. To znamená, řešil to ideálně doteď. Není to nováček, který má rychlokurs, jo, žádný podmínky na vzdělání tam nemají. To, o co jde, je, aby ve firmě existoval někdo, kdo je za to odpovědný, je za to odpovědný ze zákona, tudíž když přijde za svým šéfem, ale v drtivé většině případů to bude někdo z vás, jo, jak tady sedíte. Tak, ale když to bude někdo jiný, tak aby přišel za svým šéfem a řekl, aby měl nějakou sílu prosazovat nějaké opatření, protože zákon bude nutit tu firmu k tomu, aby tam byl někdo, kdo je za to odpovědný. Jo, to je smysl toho. OK, tak já třeba řeknu příklad. My máme léta CERT-tým, takže můžu říct, jako vzhledem k tomu, že jako léta je tady CERT-tým, který je odpovědný jakoby ze svých vlastních vlastností toho CERT-týmu za kybernetickou bezpečnost, tak je to dostatečná validace toho, že když jsou to lidi, kteří jsou léta v CERT-týmu, i když nebyl povinný, který se mají starat o kybernetickou bezpečnost, že jsou znalí kybernetické bezpečnosti? Ano, Láďo, je to tak. Pokud by to NÚKIB chtěl změnit, že by předepisoval nějaké vzdělání, tak by tam musel napsat jak. Jo, takže v tuhletu chvíli, když za tebou přijde a je to tlak na tebe, abys to neudělal jenom formálně, jo? Aby si fakt vybral někoho, kdo na tu pozici má, ale v tuhletu chvíli, když to tam není napsaný, jaký má mít vzdělání nebo jakou má mít praxi, tak je to tvoje odpovědnost, abys vybral někoho, kdo podle tebe zajistí ty povinnosti, které máš. A to nejen ty regulatorní, ale hlavně ty technické. Jestli můžu k tomu ještě 2 body. Jeden právě určitě by bylo lepší, kdyby bylo někde specifikované, jaké jako vzdělání nebo praxi má ta pověřená osoba mít. Zase podle mě jeden z důvodů, proč to NÚKIB nakonec neudělal, tak bylo proto, že přesně během těch debat byly návrhy, že by měl mít ta osoba nějaké technické vzdělání, ale se narazil na otázku, kde ty lidi vzít s tím vzděláním. Takže to NÚKIB nechal volně, aby se poté nějak v praxí to vyřešilo. A ještě ten druhý, tady pustil ten výborný. Já si asi vzpomenu, pomlouvám se, pokud máte někdo něco dalšího ještě do toho. Já už žádnou další otázku nemám, chtěl jsem právě otevřít jako tu diskuzi toho, jak velký to je strašák. Takže aspoň částečně tohle to bylo jako rozdebatěno, rozdiskutováno. Uvidíme, co nám prostě přinesou prostě ty nejbližší vyhlášky a to prostě finální znění všech těch předpisů, který s tím souvisí, podle mého názoru. Tak, máte ještě někdo něco do debaty? Jo, já pouze ještě k tomu doplním. Na začátku jsem říkal, že by bylo, že by bylo fajn, kdybyste nějakým kanálem dali najevo, jestli si přejete v tomhle tématu pokračovat fyzicky, osobně, anebo virtuálně, tak jako to děláme teď. Já se domnívám, že to fyzické setkání je v mnohem jako lepší už například proto, že bychom třeba Tomáše slyšeli mnohem lépe, než jsme ho slyšeli dneska. Hned ti dám slovo, Filipe, nicméně rozhodli jsme se, Anička mi tady psala na Slacku, že vám všem, nejenom těm, kteří tady sedíte dneska,
pošleme anketu, abyste se vyjádřili, jestli byste fyzicky prostě přijeli v září, nevíme ještě kdy, na takový jako lepší workshop, kde bychom tomu věnovali půlku dne nebo jakoby celý den a kde bychom to prostě prodiskutovali a kam bychom i se pokusili dotáhnout zajímavý hosty, který by k tomu ještě měli víc co říct, například někoho z Nukibu. Filipe, prosím. Máš vypnutý mikrofon. Já se omlouvám. Já chci určitě poděkovat, jo, za ten workshop, já jsem za to velmi rád. Co se toho fyzického týče, tak nechci si tím dělat promo, ale spíš nabídnout Alianci. My jsme teď otevřeli nějaký vlastní prostor, takový coworkingový, a je to kavárna a není to na velké věci, ale rádi ho nabídneme Alianci samozřejmě zdarma, pro takovýhle formáty pošlu Aničce a dá se využít. Je to v Praze. A mám možná jednu věc takhle jako do pléna, koho ta regulace zajímá. Tady zazněla informace o tom, že byla schválena strategie správy spektra, ono je to velmi jako široký téma a pro mě trošku jako osobní, protože se tam hovořilo o 26, což je takový jako projekt, který já se účastním docela aktivně a trošku zcela na rovinu je nás v tom jakoby málo. Velmi by se nám jako hodil někdo další, kdo by jako byl ochoten v rámci té pracovní skupiny Spektrum lobovat, protože co se kmitočtového spektra týče, tak můj pohled je na to takový, že v tom jako dlouhodobě jako za malý nejsme úspěšní. Jo. Vlastně se nám nepodařilo nikdy jako docílit otevření nějakého pointu multipointového licenčního pásma, tak abychom ho mohli využít, to znamená individuální oprávnění. A ta 26 vypadala strašně slibně, přestože ona technicky není zase tak lukrativní pro nás, ale má nějaký význam. A bohužel se to teď v posledních dnech jako nevyvíjí úplně, nebo v posledních měsících úplně dobře, přestože jsme byli optimisti. A kdyby někdo byl jako ochoten, kdyby ho to zajímalo, tak kontakty moje jsou normálně na LinkedInu a rád vysvětlím osobně, kdybych chtěl třeba přiložit ruku k dílu, to znamená klidně na tu pracovní skupinu zajít a případně se pokusit nějak jako pomoct tomu lobbingu, tak budu velmi rád. Jo. Takže, no, my jako Aliance narážíme víceméně na nedostatek jako lidí, kteří se chtějí angažovat a současně dostatečně tomu rozumí. Jo? To prostě je problém, protože se tady musí prostě spojit jako dvě vlastně náročné profese. Promiň. Ona to úplně jako atomová věda jako není, ty informace jsou tady, v podstatě mám kontakty i na lidi, kteří jako dokážou ty informace shrnout. Někdy jako narážíme na to, že jsou lidi, kteří třeba mají informace, ale trošku se jako bojejí lobovat zcela objektivně, já se do této skupiny řadím občas taky, takže pak se jako potřebujeme schovat za nějaké sdružení. Někdy určitě jako v tomhle funguje i jako výbor nezávislý ICT průmyslu Kubinejská a ISP Aliance na to funguje taky dobře. Ale my máme to... role je v pořádku, akorát prostě, kdyby to někoho zajímalo a chtěl by v tom jako něco dělat, nebo čistě seznámit, tak jako nabízím, tak budu jako hrozně rád, protože doufám, že tím jako nekazím nějakou strategii, ale opravdu ty lidi tam jako chybějí a když jako člověk na to spektrum přijde, tak za nás, za malý, to obsazení je strašně jako malý tam. Tome, super. Já jsem zrovna chtěl jako říct, že my máme tebe, který je jako dobře vybavený právně, legislativně, řekněme organizačně, administrativně, ale kterýmu jako chybí ta odborná jako část. Takže jako v tomhle smyslu spojit síly považuji za docela dobrý. Tome, chtěl jsi k tomu něco říct? Určitě, je to děkuju za tohle slova, beru to jako podtržení toho, co jsem říkal na začátku. Já na ty pracovní skupiny i na to spektrum chodím, ale abych tam mohl říkat něco, co dává hlavu a patu, tak potřebuju alespoň podnět, alespoň říct prostě tohle se nám nelíbí z toho a toho důvodu. A byli bychom rádi, kdyby se to řešilo tady tím způsobem. A já to pak samozřejmě v nějaké formě
buď na papíře, elektronicky samozřejmě, anebo na té pracovní skupině předám dál. Ale zkrátka potřebuju ty podněty. Já myslím, že bylo řečeno, vše kontakty na sebe máme, můžeme začít spolupracovat jako blížeji. Já myslím, že i Filip je v našich jako newsletterech, klidně se na nás jako obracej napřímo s tím, jestli máš nějaký podnět, který se ti z jakýhokoliv jako důvodu, například konfliktu zájmu třeba řekněme, co by vendora jistých jako jistých technologií a podobně prostě nezdá jako taktický, tak se můžeme prostě domluvit a může prostě být, můžeme prostě náš hlas a naši sílu použít prostě v prospěch nás všech. Určitě jo, děkuju. Pokusím se toho využít. Ono to není o vendorech technologií ani tolik, Michale, ono je to jako o tom, že tam je to fakt velká trojka versus my. A jasně, chápu. Jo, tam je to úplně jako natvrdo. Jo, jasně. V tomhle případě. No, tak jo. Myslím, že jsme, nebo nemyslím, ale vidím na hodinách, že jsme přetáhli zhruba o 9 minut, což je dobře, protože je vidět, že vás témata, který sledujeme a který se vám snažíme nějak zprostředkovávat, vás zajímají, což jsem rád. Tak ještě děkuju za nabídku toho prostoru, velmi pravděpodobně ji využijeme, protože Praha je víceméně dobrá, protože je prostě dobře jako dostupná, takže určitě se ozveme a domluvíme nějaký detaily. Každopádně tedy z mé strany poslední výzva, jestli nemá ještě někdo něco k diskuzi. Nechám nám 10 vteřin. 5 možná stačí. Tak fajn. Tome, nechceš to ještě něco dodat na závěr? Já vám chci jenom poděkovat za to, že jste tady se mnou s námi dneska byli, a doufám, že vám to něco přineslo. Takže mějte se fajn a hezký den přeju. Nashledanou. Díky, ahoj. Díky, čau. Mějte se, nashledanou. Mějte se všichni. Ne.